Přátelé, krásný dobrý den. Dnes je takové video, řekli bychom, neobvyklé. Dnes mám hosta, Vojtěcha, který chtěl být představen jen jako Vojtěch. A vlastně já jsem ho sem pozval k nám na YouTube kanál, aby vlastně, řekněme, nějak nám pomohl a položil otázky, které třeba nás nenapadnou a jeho napadnou. A třeba na tyto otázky bychom se mohli pokusit odpovědět. Tak Vojtěchu, zdravím vás tady u nás. Taky zdravím diváky. Doufám, že ty otázky, které položím, budou hodnotné. Nejen pro mě. A položím tady první otázku, kterou bych tak trošku jako rozvinul náš rozhovor. Co je podle vás účelem a předmětem filozofie? Tak to je naprosto jednoduché. To je, jak řekl Hegel, vynalézání pojmu. Jo, vynalézání pojmu, vám se to může zdát jako něco zbytečného nebo nějaká abstrakce, nějaká hra, ale ono to je velmi důležité, protože když chceme něco vyjádřit, tak je nejenže velmi užitečný, ale až bych řekl nezbytný pojmový arzenál. Jo? Čili vynalézání pojmu, ne v tom smyslu, že jako vymyslíme si nějaké slovo, ale ve smyslu definice. Jo? Že vlastně vždycky, když o něčem mluvíme, tak určíme, co to je a co to vlastně není a kde jsou případně ty hranice. Nebo kde to ještě je toto a kde už toto třeba není a podobně. Jo? Čili v podstatě je to takové vymezování hranic pojmů, řekl bych, ta filozofie. A to je velmi důležité pro dorozumívání mezi lidmi, protože, jak to často že jo, říkám i v hodinách, že qui bene distinct, quid bene filozofat, kdo dobře rozlišuje, dobře filozofuje, čili dobře přemýšlí. Často jako je hodně válečných konfliktů, nedorozumění právě proto, že lidé mluví třeba o stejných věcech, ale nerozumějí si. Tady sdílíte stejný názor jako Hegel. Nebo aspoň tady. No, to řekl bych, že to ani nejde moc, ani moc nejde jako nezdílet. Jo? V tomto jako myslíme, že no, to je definice. To je jako když lopatou se prostě kope a nůž se používá třeba k řezání nebo krájení chleba. Jo? Takže jako kdybyste se mě zeptal, jestli souhlasím třeba s gravitačním zákonem. Ano, takhle. Takže pohled na tuhle otázku teda vidíte jako obecný, že tohle to platí a jako nějaký váš subjektivní názor na to jste ani nevytvářel. No tak je pravda, že samozřejmě ta filozofie, ta není, je sice věda, ale ne jako každá jiná, ne v tom smyslu, že by byla nějaká paravěda, ale v tom smyslu, že se má básnivého ducha a ten básnivý duch filozofie se povznáší nad pouhý popis. Jo, a tím pádem ta filozofie to překračuje. A k tomu asi musíte mít nejen ty objektivní předpoklady, jak jsem řekl, ten pojmový arzenál, ale i vnitřní, takže jednak třeba talent, jednak nadání, jednak třeba nějakou touhu do věcí pronikat. Tím bych možná navázal, když mluvíte o talentu u lidí, tak rozlišujete třeba to, že když se člověk narodí, tak má nějaký genetický předpoklad a v průběhu života je formován prostředím, tak co myslíte, že má větší dopad, ten genetický předpoklad? A nebo to, v jaké společnosti jsme? To záleží na tom, jak s tím člověk naloží. Že jo? Tak někdo může mít jako ten předpoklad vrozený, jo? Ale někdo, kdo ho nemá, tak třeba svou pílí, nejenom, že dožene toho, který to má, ale dokonce ho jaksi předjede.
Jo? To se často stává, to jsem možná taky říkal v nějaké hodině, ne? Že na začátku génius a všichni říkají, podívejte se, on je teprve na začátku a už je takový, tak co bude teprve potom? Jenomže často se stane, že usne třeba na těch vavřínech a nevynakládá to úsilí, kterým by to skutečně rozvíjel a byl by tam ten výsledek, o kterém právě říkají, tak může se stát lecos. To... Jako někdo má lepší třeba start, ale když, řekněme, to sám v sobě nezrealizuje, tak, tak to promarní, čímž vlastně se i proviní. Mm-hmm. Jestli nerozumíte. Rozumím. No. Taková otázka další. Čeho si nejvíc ceníte na listu? Možná na současných lidech? No tak široce pojata otázka. Mm-hmm. Tak jako mohl bych to teď nějak přeparafrázovat a na to dát odpověď, no, čeho si nejvíce cení. Na dnešních lidech to možná... je taková otázka, až bych řekl provokativní. To no, trošku byl i cíl, ale asi bych možná upřesnil, tak třeba tak... můžete být i konkrétní na lidech, kteří jsou kolem vás. Tak mám moc široká, bych pravdu řekl. No jako nevím, mm-hmm. když jako na nějaké obecné úrovni, tak třeba, že jo, tak jsme rádi, že není třeba tady otrokářský řád, nebo že vlastně feudální řád, když jako otázka, jestli skutečně není to tady mezi námi, nebo jestli třeba ty mechanismy fungují, ale jinak třeba. Nevím, tak těžko říct, tak spíš jako na jednotlivých lidech, to už jako něco jiného, to už je ten každý člověk jako mikrokosmos, to o tom se dá do nekonečna třeba mluvit. Tak je to moc tak obecně pojato. Spíš bychom, jo, kdybych se vás zeptal, jako, jaký je váš názor na vesmír, prostě, tak co byste řekl? Rozumím. Tak teda další otázka. V dnešní době je problém mnoha lidí to, že mají ve svém životě prázdnotu. Jejich duše je taková... Jako myslíte v Sartrově pojetí, jakože, ne? Nebo jak? Dalo by se taky říct, zkrátka jejich duše je nenasycená, v podstatě jsou pořád unuzený. Zdá se mi, že jejich život jako postrádá nějaký smysl, když to takhle řeknu. Nebo myslíte, jak ten Dostojevský říká, že člověk hledá, komu by posloužil? Řekněme i tak. A tak sám Dostojevský na to nejlépe odpovídá v podstatě ve svých románech. Tak právě se tam, jak tu duši nasytit, jak tenhle problém řešit, anebo co je jeho, vlastně co to způsobuje? Tak na tyto otázky já se pokouším odpovědět spíš na mém jiném kanále. Jo. Nasytit, no tak... To je pravdou, že jo? Pravdou, ale co je pravda to teď? Já jako vím, nebo co je pravda, nebo spíš kdo je pravda, ale opět. Ano, to je. No, nasytit. Tak prázdno. No, ta pravda, ale akorát bohužel to slovo pravda dnes používá kde kdo, takže ono vlastně nic, vůbec nic neznamená, stejně jako pojem láska. Ale. Přemýšlím, jak bych tak jako odpověděl, ale zároveň, abych, řekněme, ještě tak neodhaloval to úplně, takže řekl bych, že co dokáže nejen toho člověka nasytit, ale v čem, spíše v kom, člověk najde vůbec jako plnost sebe sama i svého okolí, tak to je logos. Logos. A to bych odkázal tedy, když jako tak trošku řekneme s humorem, tak na ten svůj jiný kanál, nebo kanály, no ten v češtině je jeden. A kdybych mluvil
seriózněji, tak bych odkázal na knihu, soubor knih, hlavně knihu, která začíná slovy třeba en archi, en o logos, tedy na začátku bylo slovo. Tak asi takhle bych dal to vodítko schválně, a protože to už je tak jako, jo, rozumíte, to už jste položil takovou otázku, která už jako vede spíše ne jako horizontále, jako tam nějaký silnice, daně, to už jako vede nahoru, jo. A to už je takové vážnější a řekl bych, že to jí předpokládá trošku jiný přístup, protože všechno má svou míru vážnosti a my jsme teď na takové ležérní a to už bychom se museli více soustředit a více se usebrat, řekl bych. Mm-hmm. Možná vás zase takhle jako překvapím další otázkou, na kterou možná... Já jenom takhle zeptám se tam spolužáku, máme ještě čas, kolik je? Už je přestávka 3 minuty. Jo? Dobře, výborně. Tak děkuju. Teď jo. Vy. Kdo je svobodný člověk? Zase, kdo sebe sama našel, ale najít sebe sama lze jen v tom logu. To je svobodný člověk. Ne? Vlastně ten logos, to je ta svoboda, to je plnost té svobody. Když jako ta svoboda, to je, řekněme, jeho takový paprsek. Když jako přijdeme k plnosti svobody, osvobodíme se plně, tak tváří v tvář se setkáme s logem. Tak. Tak, já tady udělám pauzu, dám určité pokyny a budeme pokračovat. Jo.